Děkuji za takové milé uvedení. Jsem velmi ráda, že mohu mluvit o velmi důležitých věcech, protože dnes budeme mluvit o dýchání. A dýchání to je jeden z nejstarších procesů, který zkrátka máme a používáme proto, aby se plyny v organismu a v okolí vyrovnávaly tak, jak je potřeba. Mluvíme tedy o tom, že to je jakýsi komplex procesů, který je potřeba k tomu, aby se do organismu dostával kyslík a zároveň z něj odcházel oxid uhličitého. Je to samozřejmě životně nezbytná funkce a je potřeba proto, abychom mohli žít. Bez dýchání nebude života, ať už je to v případě člověka, nebo zvířat, nebo rostlin. Abychom získali kyslík, protože bez toho bychom nebyli schopni vytvářet energii pro náš život, růst a nové buňky, tak máme tři takové hlavní části. Nejprve musíme vdechnout, to znamená vnější dýchání, následně se ten kyslík musí dostat na potřebné místo a tam už bude probíhat takzvané vnitřní dýchání. Existuje zde celá řada procesů a potřebujeme mít speciální systém, který k tomu máme, a o to se stará naše dýchací soustava. Opět je to několik orgánů, které spolupracují a plní tuto funkci, abychom mohli dýchat. Jak jsem říkala, máme jednak vnější nějaký aparát, to znamená, máme nos, ústa, průdušky, průdušnice a plíce. A je samozřejmě potřeba, abychom tuto část měli a to je vlastně to, jak se odlišujeme od některých zvířat, protože vlastně podobný systém mají třeba plazy. Některá jiné zvířata dýchají přes kůži. To znamená, jsme samozřejmě daleko vyvinutější organismus. Tady vidíme ty cesty, kterými se dostává kyslík do našich vnitřních orgánů. Jak to vidíme, tak jde to přes nosohltan, přes průdušnici a následně přes průdušky, protože máme dvě plíce. To znamená, že musíme mít dvě průdušky a to jsou tedy ty dýchací cesty, které budou vždy otevřeny. Máme totiž takovou záklopku chrupavčitou a speciální svaly, které zajišťují elasticitu a máme vždycky možnost se nadechnout nebo vydechnout. Když se posuneme dále, tak aby se kyslík dostával dále, tak máme tedy plíce. Máme levou a pravou plíci. V pravé části plíce, nebo pravá plíce se dělí na tři části a levá plíce se dělí na dvě části. Máme dvě průdušky, které jsou tedy rozděleny do každé plíce. Máme takový bronchiální systém. A je to opravdu dlouhodobý proces, abychom to takhle měli. Na konci bronchiálního systému máme plicní sklípky. A plicní sklípky je právě to místo, ze kterých se kyslík dostává tam, kam potřebujeme, to znamená do krve. Protože v plicních sklípcích je tkáň, přes kterou se dostává kyslík do krve. Máme jich asi 350 tisíc a jejich celkový povrch je nějakých 80 až 90 čtverečních metrů. Zkuste si to jenom představit. A právě proto, aby se ze vzduchu dostal kyslík do krve, tak existují speciální bariéra, aerogematická bariéra, kterou musíme překonat. Důležité je, aby se ale plicní sklípek nikdy jakoby neslepil, aby zůstal vždy otevřeným. A proto má speciální výstelku z fosfolipidů a díky této výstelky je plicní sklípek vždycky připraven pracovat a být otevřeným. Kromě toho všeho máme v dýchací soustavě řadu žláz, které produkují sekret, což potřebujeme proto, abychom chránili dýchací soustavu, protože tam máme lymfocyty, buňky, které mají na starost naši imunitu, je tam také imunoglobulin a v tomto případě máme tedy jednak mechanické podmínky, ale také automaticky tam funguje ochrana organismu. Třetí bod je samotný hrudní koš.
protože naše plíce jsou uloženy v takovém vaku, kolem kterých jsou svaly a dole bránice. Máme svaly, které se podílejí, se zapojí při tom, když vdechujeme, to znamená, že v tu chvíli se hrudní koš rozšiřuje, abychom mohli vdechnout vzduch, bránice se posouvá dolů, no a následně je třeba vydechnout. To znamená, že máme svaly, které právě pomáhají tomu výdechu. To znamená, že vytlačujeme ten vzduch ven z těla, protože se chystáme k dalšímu nádechu. Dýchání je tedy aktivní proces, kdy tedy, jak jsme si řekli, máme nějaké dýchací cesty a také hrudní koš, který nám pomáhá toto všechno nějak spojit. No a naším hlavním úkolem nebo úkolem dýchací soustavy je, aby probíhala výměna plynu. V prvé řadě je to tedy samozřejmě plicní dýchání. Je sice pravda, že dýcháme i přes kůži, ale to jsou pouze asi 2%. To znamená, že těch zbylých 98% jde přes plíce. A je potřeba říci, že kyslík, nebo respektive vzduch, který vdechujeme, má asi 21% kyslíku a oxidu uhličitého tam jsou asi 3 nebo 4 setiny%. Ve chvíli, když ale vydechujeme, tak tam zůstává nějakých 16% kyslíku a asi 4% oxidu uhličitého. To znamená, o co nám jde, dostat kyslík do alveol, aby se následně ten kyslík dostal do krve a dostat potom, potřebujeme také z těla ten oxid uhličitý. Jakmile jsme se teda nadechli, tak jsme získali alveolární krev. A jakmile vydechujeme vzduch, tak už je tam více oxidu uhličitého. To asi není moc překvapivé. Následně, aby kyslík byl dopraven tam, kam potřebujeme, tak máme hemoglobin z erytrocyty, které berou kyslík, vážou na sebe, a přes alveolární krev jej následně transportují tam, kde je to potřeba. No a stejně tak to probíhá také v případě oxidu uhličitého, který je naopak zase vzat a přepraven do plic zpět, abychom ho mohli vydechnout. Když se podíváme na vnitřní dýchání, tak tam jde o to, jakmile se kyslík dostal tam, kam jsme ho potřebovali v těle, odebrali jsme oxid uhličitý a vzniká energie, tak jak náš organismus potřebuje. Naše plíce jsou tedy velmi vážný orgán, který plní různé funkce a my tomu všemu říkáme dýchání. Je to samozřejmě zcela nezbytné, protože přes něj získáváme do těla kyslík a je pravda, že v těle ho nemáme tak moc. Máme určitou zásobu, ale to je asi 2,6 litru. Pokud nebudeme dýchat, tak za nějakých 5-6 minut zemřeme, protože v prvé řadě umírají nervové buňky, protože ty potřebují velké množství kyslíku. Tady bych ráda připomněla, že bez vody můžeme vydržet až 12 dní a bez jídla až 50. Když jsme ve stavu fyzického klidu, tak absorbujeme asi 250 ml kyslíku a uvolňujeme asi 200 ml oxidu uhličitého. Při námaze ale potřebujeme kyslíku daleko více. Naše dýchací soustava má však i další funkce, než jenom dýchat. Je to ochranná funkce, protože samotné dýchací cesty jsou v některých místech velmi úzké. Jde o to, aby vznikla určitá turbulence a dostal se vzduch tam, kam potřebujeme. Tak to, co vdechujeme, tak tam mohou být samozřejmě nějaké viry nebo bakterie, částečky prachu. A ty se dostávají do kontaktu se sliznicemi. Ve sliznici jsou takové speciální buňky, které mají na vršku takové chloupky. A je tam také sliz nebo sekret, můžeme říci, který má právě za úkol dostat různé škodlivé látky pryč z těla. A je to zhruba tempem 2 cm za minutu. To znamená, aby se z té dýchací soustavy dostalo to, co do ní nepatří. Jak jsme říkali, tak v tom hlenu je imunoglobulin a ochranný faktor, který nejenom, že nás zbavuje těch mikroorganismů, ale také s nimi aktivně pracuje. To znamená, potřebujeme tam určitě ten hlen mít. A funguje také jako taková určitá klimatizace, to znamená, že upravuje vzduch, který vdechujeme, na potřebnou teplotu. To znamená, pokud je to potřeba, tak ji ohříváme a pokud je to potřeba, tak ji také zvlhčujeme.
Většinou to totiž bývá tak, že ta teplota okolo nás je jiná než ta, kterou potřebujeme. Jdeme dále. Když se podíváme na regulatorní funkci, tak dýchací systém vylučuje biologicky aktivní látky, jako třeba histamin, když probíhá nějaká alergická reakce. Nebo to může být třeba serotonin. Další funkce je také reflektorní funkce. Pokud se do organismu dostalo něco, co ten hlen není schopen vyvést z organismu, tak začínáme kýchat, anebo můžeme kašlat. To znamená, velmi rychle s tím intenzivním výdechem dostáváme z dýchací soustavy to, co tam nepatří. Pokud jsme ale například vdechli méně kyslíku, tak automaticky jde signál do mozku, že je potřeba se nadechnout více a častěji a že srdce také musí pracovat intenzivněji, protože to je samozřejmě spojeno také s tím, jak dýcháme. A mozk si samozřejmě hlídá, kolik kyslíku získal. A opět to proto, když třeba sportujeme, potřebujeme více kyslíku. No a v neposlední řadě v dýchací soustavě se také vytváří hlas. Jaká ještě funkce dýchací soustavy? Podílí se na metabolismu vody, kdy se denně z povrchu plic odpaří asi 300 až 350 ml vody. A například pokud je nám teplo, tak dýcháme o něco hlouběji a můžeme to pozorovat například u psů. Další důležitou funkcí je třeba fyzická termoregulace, ukládání krve, metabolická funkce, kdy se účastní na metabolismu tuků, bílkovin a také sacharidů, které potřebujeme proto, aby ta sliznice byla taková vlhká, jak potřebujeme. Dále se dýchací soustava podílí na regulaci stavu krve a podílí se na udržování acidobazické rovnováhy. A samozřejmě má také velký význam v případě naší imunity. Dále, když se na to podíváme blíže, na to, jaké parametry jsou dýchacího systému, tak máme různé ukazatele, které můžeme sledovat, jako třeba je dechová frekvence, jak hluboko dýcháme, jaký máme minutový objem, jaký je objem našich plic, což je maximum okolo nějakých 6 litrů. No a potom je také zbytková kapacita plic. Tady je to všechno asi jasné. A nyní se podíváme na to, co nám může bránit dýchat tak, jak potřebujeme. Existují různé typy nemocí, celkem jich je asi 20, ale můžeme rozdělit na 4 hlavní typy. Můžou to být infekční nemoci, to mohou být nějaké viry nebo bakterie, které se dostaly do organismu a organismus s tím musí něco udělat. Může to být také nějaká alergická reakce, to znamená něco, co se nám do toho systému nehodí. Můžou to být nějaké pily, potraviny nebo částice. Dále to může být autoimunní typ onemocnění, když náš organismus chápe své vlastní buňky jako cizí a začíná proti nim bojovat, a potom zde je ještě dědičný faktor. Aby se ty nemoci nějakým způsobem projevily, tak proto mohou být i nějaké, řekněme, podmínky a faktory zhoršující, jako je třeba kouření, kde samozřejmě velmi škodí nikotin, je to také dehet. Mohou to být chronická onemocnění, tady musíme zmínit třeba tuberkulózu. Mohou to být genetické predispozice, profesní rizika a znečištěné životní prostředí. A také třeba pokud špatně větráme doma. Je třeba ukázáno, že klimatizace velmi zvyšuje šanci, že budeme mít nějaké problémy s dýchacím systémem. Když se podíváme na onemocnění dýchacího systému, tak je to onemocnění horních dýchacích cest, jako je třeba, kam patří rýma, zánět hltanu nebo zánět vedlejších nosních dutin. A poté onemocnění dolních cest dýchacích, jako je třeba bronchitida nebo zápal plic, a ty jsou většinou vážnější. A je potřeba také zmínit, že dýchací soustava může být nakažena v podstatě i kapénkovou cestou. To znamená, někdo zakašlal nebo kýchnul. A vlastně částečky těch mikrobů nebo samotné mikroby se k nám takto dostaly.
A dále také kapénková infekce, to znamená, když jsme se dostali do kontaktu s nějakým předmětem, na který sáhl nemocný. Podle čeho poznáme, že jsme onemocněli? Může to být kašel, což je ochranná reakce organismu a znamená to, že máme zkrátka nějaký problém, ať už tedy v nosu nebo v hltanu, v hrtanu. Může to být suchý kašel anebo vlhký mokrý kašel. Může to být také poměrně vzácný kašel, anebo můžeme kašlat poměrně často. Může to být také dušnost, to znamená, kdy se nám špatně dýchá. A může být objektivní a stejně tak i subjektivní. Dále můžeme být svědky zadýchávání, kdy opět má člověk při problém s dýcháním, respektive když dělá nějaký sport. No a v neposlední řadě je to také hemoptýza. Jakmile vidíme tedy nějaké symptomy, tak je třeba s danou situací nějak řešit. To znamená, jdeme k lékaři a lékaři nám nabídnou 12 skupin léků, protože většinou nějaký jeden druh léků nemůže stačit na všechno. Takže podle dané situace, vlastně co se s námi děje, musí vybrat nějaký ten vhodný prostředek. No a co s tím tedy můžeme dělat? Který z nich si vybereme? Máme různou pomoc v přírodě, kdy se podíváme okolo sebe a je jich několik. Může to být podárko nebo také mravenčí strom. My již o tomto zázraku z přírody víme. Víme, že má velmi silné antibakteriální vlastnosti a víme, že na jeho kmeni nikdy nerostou žádné houby. To znamená, chrání i člověka před infekcemi, před bakteriemi, viry a plísněmi. Dále vidíme, že normalizuje třeba stolici, podporuje zdravou mikrofloru v trávicím traktu, má silný antioxidační účinek, protože tady opravdu je třeba opět bojovat proti volným radikálům. Dále vidíme, že čistí krev a lymfu, posiluje imunitní systém a brání rozvoji zánětlivých procesů v celém těle. Tak, dále zde máme tymián obecný. Někdy se mu říká možná také vonný tymián zahradní. Ten se používá při vaření, ale zároveň i léčí. Hlavní jeho vlastností je expektorační účinek. To znamená, že potřebujeme se zbavit nějaké sekrece průdušek, které se nám nepodaří nebo nedaří zbavit sami. Je potřeba ji nějakým způsobem odvádět. A co tedy tymián dělá? V podstatě zkapalňuje ten sekret, ten hlen, který máme, zlepšuje funkci sliznice, která vlastně vyvádí ten hlen a v důsledku toho, jak jsem říkala, zkapalňuje ten hled. Následně se nám podaří odkašlat, jak potřebujeme, ale zároveň přitom nepoškodíme průdušky. A víme, že se stává, když tenhle nějak se nám nedaří vykašlat, tak v tom místě, kde se hromadí, tak vzniká nějaká křeč. A opět i na to pomáhá tymián. Stejně tak má analgetické a dezinfekční vlastnosti, má také antibakteriální účinky i antihelminetický účinek. Dále zde máme echinacei purpura. Tady víme, jak takto vypadá uprostřed, jako takový ježek. A to jméno je také dáno její barvou, což znamená v podstatě purpurová. A víme, že se dá využívat tomu, aby opravdu silně podpořila náš imunitní systém. Představuje součást léků, které zvyšují imunitu a pomáhají při různých infekčních a virových onemocněních. To znamená, obecně také zvyšuje odolnost organismu vůči mikroflóře, plísním, virům. Dále také chrání buňky před infekcí a neumožňuje průnik patogenů. A stejně tak i pomáhá regeneraci tkání, respektive ji urychluje. V našem organismu máme mikroflóru, která
funguje v ideálním případě tak, jak má. Většina z nich je v trávicím traktu, ale některé se nachází také v dýchací soustavě. A my tedy podporujeme ty, které v danou chvíli nejvíce potřebujeme. Dále zde máme lékořici, respektive její kořen, což je také dlouhodobě známé léčivo, které je používáno k tomu, aby léčilo zánětlivé a infekční onemocnění, nemoci pohybového aparátu, trávicího ústrojí, přidušnosti, kašly a chudokrevnosti. To znamená, jednak léčí ty problémy, které můžeme mít, ale zároveň také zabraňuje zhoršení těch problémů, pokud již nějaké máme. A jak jsem již říkala, tak lékořice obsahuje látky, které působí nebo mají podobné účinky steroidním hormonům. Pomáhají trochu zmírňovat záněty, pomohují také zvyšovat elasticitu průdušnice a průdušek. Dostáváme se dále k řetkvičce, extraktu. Tu zatím nemáme mezi našimi výrobky. A je to opravdu velice silný lék, můžeme říct, dá se takto použít. A dříve se používal na léčení řady problémů. A Apollon třeba řekl, že stojí tolik zlata, kolik sama váží. Má velmi silnou antibakteriální funkci a velmi bojuje například proti stafylokokům, Escherichia coli, streptokokům, myktobakteriím, obecně proti plísním, můžeme říci. A stejně tak snižuje podráždění dýchacího systému. Protože pokud máme nějaký alergický problém, tak je potřeba se zbavit těch látek, které vedou k tomu podráždění a následně chránit dýchací soustavu a dýchací cesty. Protože řetkvička obsahuje také vitaminy a antioxidanty. A řetkvička zabraňuje také vzniku rakovinových buněk. Jako čerstvá je potřeba ji používat rozumně, protože by mohla podráždit stěny žaludku těch, kteří jsou na to citliví. Další rostlina je divizna. Někde se jí také říká medvědí ucho nebo verbascum. A v podstatě od starověku, již od dob Hippokrata, se používá jako léčivá rostlina, a to konkrétně na léčení chronického kašle a bolesti. To znamená, že máme hned dva efekty. Jednak bojujeme proti těm látkám, které vyvolávají ten problém. A podle jedné významné univerzity se jedná opravdu o velmi dobrou látku, která ničí bakterie. To znamená, má antibakteriální, protizánětlivé, protivirové a analgetické účinky. Může být použita ke zmírnění příznaků, které se objevují při infekci horních cest dýchacích a při nachlazeních. Má také mukolytický účinek, což znamená, že skapalňuje ten hlen, aby nám pomáhala odkašlávat. A pomáhá ulevit od celé řady onemocnění dýchacích cest, včetně bronchitidy, suchého kašle, bolesti v krku. A v lidovém léčitelství se používá také při chronických onemocněních dýchacích cest. Je známá také svým silným dezinfekčním účinkem, který pomáhá při léčbě vnitřních a vnějších infekcí. Islandská cetrária, což znamená cetra nebo také lišejník, islandský lišejník, nebo také se tomu někdy říká plicní mech. A proč islandský? Protože to byly první právě Islanďané. Nejdříve to používali jako doplněk stravy pro ty, kteří byli třeba unavení, ale následně zjistili, že má i léčebné účinky. A jeho druhé jméno je tedy takový plicní mech nebo plicní lišejník, protože se právě ukázalo, že má dobré vlastnosti na dýchací cesty a soustavu jako takovou. Tady je třeba říci, že to není mech, není to vlastně mech, je to opravdu lišejník, to znamená má blíže k
plísním a řasám. A když ho vidíme na stromech, tak ukazuje, že vlastně to dané místo je čisté. Již od 18. století se používá v celé řadě případů, protože zastavuje různé infekce, ať už to jsou bakterie nebo virového původu nebo třeba plísně. Léčí různé další nedostatky, jako jsou třeba popáleniny nebo hnisové rány. Dále obsahuje mnoho různých vitaminů, stopových prvků a má regenerační účinky. Podporuje obnovu buněk a omlazení organismu, pomáhá se nebo může být použit k čištění krve a cév od toxinů a zbytků. Má zkrátka opravdu velké množství různých použití. To znamená, opravdu jej doporučuji a tyto funkce pomáhají i v případě třeba suchého kašle nebo i mokrého kašle. Pomáhají při léčbě nebo při podpoře funkce žaludku. Jak jsem již říkala, má antibakteriální účinky a posiluje imunitu. A kde to tedy všechno najdem? Na jednom místě. Máme výrobek Velab 14, Velab Broncholux, který má za úkol podporovat dýchací soustavu. A tady vidíme ty jednotlivé látky, které v něm jsou obsaženy, které pomáhají odkašlávání, změkčují sliznici dýchacích cest a vylučování hlenu, podporují imunitu a k tomu používáme jednu kapsli dvakrát denně s jídlem. Pokud máme však nějaké chronické respirační onemocnění, jako je třeba bronchitida, tak je potřeba samozřejmě používat déle, to znamená třeba 3 až 4 měsíce oproti nějakým 2 až 4 týdnům v předchozím případě. Dále ještě můžeme doporučit tady tyto 3 výrobky. Co se týče kontraindikace, tak tam je nesnášenlivost některých složek, těhotenství, kojení, revmatismus, což vypovídá o tom, že se člověk nebo organismus nachází v nějakém napětí. K čemu používáme tento výrobek? Abychom snížili překrvení a zánětu dýchacích cest, abychom pomohli ulevit od kašle a vykašlávat hleny, abychom podpořili imunitní systém. A pro koho? Jednak pro lidi s chronickými respiračními onemocněními, ti, co mají třeba bronchitidu, a řadu dalších nemocí, je jich celkem asi 20. Je vhodný také pro ty, kteří si chtějí udržet zdraví v období vysoké virové zátěže. Máme také určité klimatické podmínky nebo období, kdy je velká zátěž, ale zároveň jsme se doposud nějak nezbavili třeba covidu. Tento výrobek Broncholux je také dobrý pro lidi, kteří se nachází nebo setkávají s nepříznivými podmínkami okolí, ve kterém žijí. Který z nich si tedy vybereme? Samozřejmě je potřeba dodržovat pitný režim. To znamená spolu s těmito výrobky vypít minimálně jednu sklenici vody, nejlépe teplé. A pokud jsme nemocní, tak by ta voda měla být blíže těm 40 stupňům. Čím teplejší ta voda bude, tím rychleji očistíme náš organismus. Pokud tedy máme nějaký problém, tak co budeme dělat? O tom jsme již mluvili. Nyní se ale podíváme na prevenci. Zde máme v podstatě 2 směry. V prvé řadě je třeba minimalizovat kontakt s původci onemocnění, jako to jsou třeba různé viry, bakterie, nebo třeba alergie, které máme například, nebo alergeny. No a ve druhé řadě je potřeba posílit imunitní systém. Máme produkt Immunichit Active, komplex imunity, který má řadu složek, které cílí na to, aby podpořili imunitní systém. A to stejně tak i na úrovni dýchání. V rámci toho používáme jednu kapsli dvakrát denně a minimum 1 měsíc. Máme zde i kontraindikace, to znamená, díváme se, že
člověk nesmí být mladší 18 let a některé progresivní systémová onemocnění a lidé, které trpí, které jsou přecitlivělí nebo trpí nespavostí například. Druhý výrobek, který je důležitý, to je vzorový antioxidant, je to dihydrokvercetin z vitaminy A, C a E. Získává se z daurského modřínu, který roste v ekologicky čistých oblastech Sibiře. A ten se nedá vyrobit, je potřeba, abychom ho získali z modřínu, ale my navíc k němu jsme ještě přidali antioxidanty A, C a E, aby lépe fungovaly ještě dohromady. Tento výrobek během klasických podmínek jíme jednu kapsli denně jako prevenci. Nyní se však nacházíme v období častých virusových onemocnění a podobných, tak je lepší brát dvě kapsle denně. A může to být v průběhu delší doby, může to být třeba 4 až 6 měsíců. To znamená, že my sami se rozhodujeme, jak se budeme starat o svůj organismus. Máme různé možnosti. Tady si jenom připomeneme, že polovina našeho zdraví závisí na prevenci. Samozřejmě je potřeba také cvičit. U mě na Ukrajině je dnes večer, takže ještě stihnu cvičit. Je samozřejmě potřeba si správně stravovat, snažit se být, řekněme, ve zdravém prostředí a je potřeba a také, jak se staráme o to okolí, třeba o naši domácnost, kde žijeme, kdy se staráme o naši domácnost, abychom tam měli čisto a pořádek, abychom nepoužívali nějakou zbytečnou chemii. No a samozřejmě si uvědomujeme, že potřebujeme našemu organismu dodat všechno to, co potřebuje. A náš produkt Broncholux, jak jsem již říkala, se používá jednak jako prevence, ale v případě celé řady problémů. My tedy víme, co nabízíme. A zkrátka jde o to také, abychom neodkládali na zítřek to, co můžeme udělat již dnes. Když to budeme dodržovat, tak se nám bude dařit lépe. Tady se píše s vámi Vivekananda, indická filozofka, která za sebou zanechala velmi rozsáhlé učení a má pět takových významných frází a jedna z nich je, že když zlepšíme, jak dýcháme, tak zlepšujeme svůj osud. To znamená, pokud zlepšíme to, jak dýcháme, tak to pomůže našemu stavu, pomůžeme svému okolí a všechno bude ještě lepší než předtím. Proto všem přeji zdraví, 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 dobré nálady a mějte se rádi.